Tak a já vás vítám u dnešního dalšího dílu Book Challenge. Dneska to bude zase trošku s asijskou tématikou, protože jedna z posledních knížek, možná i poslední, byl Deník japonské manželky. A tentokrát se ke mně dostala knížka, nebo respektive PDF-ko, s knížkou, která se jmenuje Suši v duši. Tady tu knížku mi poslala kamarádka Ivetka na e-mail, ale nějak neměla jsem ani chuť to tisknout a podobně, tak jsem se rozhodla, jestli to prostě stáhnu do telefonu. A je to poprvé, co jsem přečetla knížku v telefonu. Nejdřív jsem si říkala, že to je úplně šílený, ale musím vám teda říct, že tím, jak člověk drží telefon neustále v ruce, tak jsem tu knížku měla raz, dva, tři přečtenou. Protože jsem někde seděla a místo toho, abych teda hrabala na sociálních sítích, tak jsem si prostě otevřela PDF a četla jsem. A trochu jsem si to i zvětšovala, to písmo, protože přece jenom do toho svítícího telefonu ještě čučet, to není úplně ideální kombinace. Ale musím říct, že se mi to v tom telefonu četlo docela dost dobře. Protože nemám samotnou knížku, ale pouze jako PDF, tak vám aspoň ukážu, jak teda vypadá ten obal té knížky. Je to teda Suši v duši. Eva Urbaníková a Denisa Ogino. Jo, říkám to správně, nechci to splíst. A jedná se teda o ženský román, který by měl být podle skutečného události, skutečného příběhu. Tak, oproti teda Deníku japonský manželky musím říct, že tato knížka mě bavila víc. Měla jsem ji i hrozně rychle přečtenou. Jsem se předbíhala, kdo to bude mít rychlejš přečtený. Ale musím říct, že opravdu tohle je lepší knížka, lepší příběh, zajímavější a je to i poutavější. Celý příběh teda spočívá na Denise, která je Slovenka. A Deniska má teda strašné dětství, protože táta je alkoholik, tříská všechny kolem sebe hlava nehlava. Takže opravdu je tam i jakoby v té knížce vzpomínání na to, co ona všechno si zažila. A jak utíkala vždycky pro dědu, aby je jako zachránil od násilnického otce a podobně. No ale když byla Denisa větší, tak jí strašně bavil tanec. A jednou se stalo, že nějaká agentura je oslovila, že by mohla jet tancovat do Japonska. Pro Denisu to bylo samozřejmě jaký osvobození, řekla si proč ne, že to je určitě jako životní nabídka pro ní. Jenomže z taneční agentury se ukázalo, že Denisa místo toho, aby tancovala někde v nějaký skupině, tak má tancovat v nějakém klubu u tyče a dělat vlastně takovou společnici, pro Japonce. Není tam samozřejmě sama, je jich tam víc těch holek, ale Denisa naštěstí má tu touhu, že by chtěla nějakým způsobem do toho Japonska zapadnout, takže se začne pomalu učit jazyk, začne mít víc jakoby klientů, ale ne jako sexuálních klientů, ale klientů, se kterýma si povídá, se kterýma tráví prostě svůj volný čas. Narazí tam i na takový japonský pár paní s pánem, který prostě se stanou takýma jako jejíma japonskýma rodičima. No a celý ten její pobyt začíná být trošku jako příznivější, protože ty začátky nebyly lehký. A hlavně jakoby ty holky chytly paniku, jako co s nima bude, co se bude dít, jak si vydělat co nejvíc peněz, aby třeba mohly si vůbec koupit letenku zpátky a podobně. Takže to bylo taky zajímavý, ale ta Denisa opravdu se snaží a chytne se v tom klubu velice dobře. Jednoho dne dorazí samozřejmě do klubu záhadný Japonec, který se Denise líbí už od prvního pohledu a jak se časem ukáže, tak ona se líbí i jemu, takže z toho vznikne velká láska, ona je zamilovaná a stane se z toho i velký vztah a později i manželství. Zpočátku Denise slýchá od různých lidí, že všichni japonský chlapi jsou stejný, že i když jsou šťastní manželství, že chodí do těch klubů za těma společnicema, že nejsou tak otevřený a že vlastně nejsou tak šťastný v těch manželstvích a podobně. Denisa samozřejmě zaláskovaná tomu nechce věřit, ale časem se bohužel ukáže, že většina z těch lidí, co jí jako předtím varovali, tak měli pravdu. Denisa tam pak vlastně vypráví celý ten průběh třeba toho manželství, toho, jak se ten její manžel k ní chová, jak se staví k tomu, že vlastně ona není Japonka, ale že se prostě musí snažit, protože už v Japonsku je, rozhodla se v tom Japonsku žít a podobně. Takže opravdu to tam pro ní není jednoduchý, ona se snaží, jak může, ale nikdy evidentně nedosáhne na špičku toho ledovce tak, aby z ní byla prostě ta pravá Japonka, kterou ona původně chtěla být.
Abych vám zase nespoilerovala úplně všechno, tak tady bych to jako ukončila. Já myslím, že jste se tak nějak přibližně dozvěděli celkovej vzhled nebo celkovej nástin té knížky. A podle mě je to hodně zajímavá knížka, která se opravdu velice dobře četla. Je tam spoustu věcí, které zase jsou zajímavé, týkající se prostě Japonska, toho, jak to funguje. Nejvíc mě zaujalo to, kdy ona tam vlastně říká, že jakmile tam dorazí někdo, kdo má tetování, jako třeba já, že jo, tak oni se automaticky myslí, že patříte k jacuzzi, což je pro ně takový podsvětí a taková mafie japonská a podobně, takže ona třeba měla problém jít vůbec někam si jít jako i vykoupat do lázní a tak. Takže jsem říkala, že já bych měla asi taky jako smůlu, kdybych tam někde vylezla, že si budou myslet, že patřím k nějaký mafii, ale to jsou taky ty věci, které člověk jako neví a dozvírá se právě díky takovýmhle těmhletěm příběhům a knížkám. Takže za mě rozhodně já můžu Suši v duši doporučit. Je to moc zajímavá knížka, pokud máte tyhle ty knížky s asijskou tematikou rádi, tak si myslím, že se vás to bude hodně bavit. Tohle je podle mě povedená a četla jsem zatím jenom ten deník té japonské manželky, ale pokud bych se měla vybrat, tak rozhodně vám doporučuji spíš Suši v duši. Tak já doufám, že jsem vás tady na tu asijsky laděnou knížku naladila a pokud jo, určitě mi dejte vědět, jestli jste třeba tuhletu knížku četli nebo jestli se na ní chystáte, nebo jestli vůbec máte rádi tyhle ty knížky s asijskou tématikou, já budu moc ráda. No a brzo se můžete těšit zase na další díl Book Challenge. Já momentálně dost překousávám knížku Mnich, který prodal své Ferrari. Je to neskutečně těžký a musíte se na to plně soustředit, takže na to si ještě asi počkáte, protože vždycky jsem schopná přečíst jenom pár stránek a je to opravdu frustrující, protože jinak jsem člověk, který dokáže poměrně krátkou dobu přečíst dost stran knížky, ale u tohohle to nějak nejde. Takže nebojte, brzo zase bude další a snad s touhle knížkou. Pokud se vám tohleto videjko líbilo, určitě dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodebíráte a já se na vás budu těšit u dalších knižních videí. Ahojky!